Já vás vítám u FIFA 18. Dneska jsem se rozhodl natočit FIFA 18. World Cup. No a otevřeme peky, protože tady mám 153 tisíc, tak otevřeme peky. A potom je otevřeme v normálním Ultimate týmu. Jdeme na to. Doufám, že něco pěkného padne. Snowboard. Jinak je to návrat do FIFA, jinak 18 nehraju. Na Quicksell do klubu. A tady dostaneme 7,5 kápek. To můžeme Quicksellnout. Jdeme na další. Je tam board. Anglie, PKO, Kyle Walker, yes. Ten se nám hodí do týmu, myslím, že jo, ale já už ho myslím, že mám. Jo, mám ho. 2 tam jsou duplikáti. Hodím na transfer list. Jdeme na další. Je tam board. Uruguay, Rod. Suárez, pojď. Ne. Tak 92 Edinson Cavani. To je dobré. Sice už to nehraju, ale je to dobré. Co tam s ním ještě bude? Je tam ještě Rami 86. Chodím do klubu. To bude zvlášť to video, to další. V Ultimate týmu ty peky. Další board, tentokrát jeden. Argentina, SO. Ne, Fazio. Ten ještě tam byl, jo. To ani nevím. A potom si postavíme ještě pár ikon. Jak to otevřeme všechny ty peky, tak postavíme ikony a nevím, kolik jich mi vyjde. Courtois 92. To je dobrý. Jdeme dál. Co tu padne, no? A už tu jsou 3. Francie, HU. Oliver Giroud, 90. To je dobré. A ještě Chadli. Tak jdeme dál. Ještě 100 tisíc dokonce. Francie, PZ. To tam je. Usman Dembele, to je dobré, 88. Dáme ho do klubu. A ještě Ter Stegen, to je dobrý. Hodím to do klubu. To rychle prodat. Tak teď už jdeme pod 100 tisíc. Kolumbie SO.
Sanchez 82, Davinson Sanchez a Gnabry ještě. Jdeme na další pack. Francie, LO, kdo tam je takový? Mendy, ten mě nenapadl. To je dobrá karta. Do klubu. Portugalskou hrot? Ne. Dobře mě to teď natrolilo. Škoda, že to nebyl Cristiano. To by bylo dobré. Na další pack. Aspoň board. SO. To neznám vůbec. Kier. No dobré, 8-3, aspoň něco. To prodáme. Tady ten dres. Tak vyměním si ruky, protože už mi bolí ruka. Tak přepnu. Boom. Další board. Sice jenom jeden. Španěl, brankář. Kepa 82. To se dá. A Ginter ještě. Jdeme na další pack. Další board. Španěl, SO. Nacho Fernandez 82. To je špatný. To jsou tak, ty také nic moc ratingy padají, no. Ještě máme 56 000. Tak ještě máme pár packů. Další board. Zatím pořád jenom boardi. Anglie, SO. Smalling, ne, Cahill. Dobré, 81, ne? Jo. Další board. Jsou tam dva. SDZ. To je Fejsa, ježiši. 81. To je prostě to je blbý. Ten Fejsa, on je úplně na nic. Jdeme na další. Ještě 41 000 mám. Takže něco jsem musel prodat asi. Klubu. Španěl, LO. Nacho Monreal, 82. Nic moc. Ale už hodně duplikátů mi začíná padat. Teorodovský. Joe Hart. Quicksell toto. Ještě 33 000, ještě máme na 3 packy, bychom měli mít. Potaj tom ještě 2, myslím. Mexiko, LK a Lozano. To je dobré, 4. Hodím do klubu. Další pack. Ještě 26 000.
Tak ještě 2 peky po tady tomu. No, tak. Board, 3. Tak teď to bude něco většího. Uruguay, Rod. Zase Cavani, hoši. No jo, nemůže to být ten Suárez. Ale Cavani dobrý, 92. To je pěkný. Vázquez, Saul. A tak Cavani ho hodím o Ronalda potom. Tak ještě 2 peky a... A udělám ještě jeden ikonu, jednu ikonu udělám. Už by asi všechno. Do té Varan. Kimpembe, 87. To je dobré. Jsou dobré kartičky také. A ještě Lukaku a Werner. Ty brdě, dobrý balíček. Toto prodat. A poslední pack. Co tam bude? Board. 3 hráči. Pojď. Něco většího. Francie. PO. Pravý obránce. CDB. 86. Tak jo. To máme všechno. Z peku ještě Casemiro a Falcao. No dobré peky. No jo, a já jdu udělat ikonu, tak počkejte a otevřem to. Takže jo lidi, máme poslední balíček s ikonou, tak uvidíme. No jsem to otevřu a uvidíme. Poslední pack dneška a tohle videa. Portugalsko, SDZ a to je ten Costa. Takže jo, ikona Costa. To se dá. Sice Portugalce moc nemám rád, tady ty Kostu a také. No tak dá se do týmu, dá se využít. No. Jakž tak, statistiky má dobré. Každopádně toto je všechno pro dnešní video. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like. Ne. Určitě zanechte like. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase někdy příště. Čau!